Zkoušel jsem to párkrát sníst, ale nic to neudělalo. Nezafungovalo. Nevím, asi jsem měl správný druh. Nebo... Tak jednak je to pěkná huba, že vizuálně. Ten název latinský je taky pěkný. A ještě k tomu ta houba má mít nějaký jako vizionářský efekty po požití. Takže to je taky zajímavý, že jo. My se snažíme vytvářet nějaký světy jako imaginární. Botanicula je projekt vyloženě Jary Plachýho, vlastně našeho animátora, kolegy. To on sám přišel vlastně s tou ideou, že se vytvoří vlastní hru a já jsem ho v tom akorát podporoval, trochu jsem mu pomáhal s herným designem a tak jsem mu různě radil, ale jinak vlastně on vytvořil celou tu hru sám, celou si vymyslel a zanimoval, vytvořil grafiku, akorát měl k ruce programátora Petra Stehlíka ze Slovenska a hudbu a zvuky samozřejmě vytvořila skupina Dva, kteří k tomu perfektně sedí. Nějaká zahrada, kde se Jára nechal inspirovat vytvoření botanikuly. Ty jsi nikdy zvůlil, jo, ty lékla. On nechudí, on je pivař. Ne. Já ani vůbec nic. Jenom pivo. Jenom pivo. Já nevím, jestli Jarovi šlo o nějaký hluboký poselství. On prostě je hravý a chtěl nějak jako zprostředkovat ten svůj humor a takovou radost. Takže to je asi jakoby ta nejsilnější věc na tom, že nějak prostě dá vypustit ven ten svůj smysl pro humor a i svoje animátorské schopnosti. Na čem teď pracujete? Ten samorost. To je ten samorost. Já to musíš konkrétně. Na poušci. Na poušci. Jak to vzniká? Vy máte nějaký koncept před sebou, kterým si promluvíte a pak tvoří, jak probíhá váš pracovní den? Tady je nějaký, tady mám nějaký popis animací. Už je taková stručnější verze scénáře, kde už jsou rozepsané vlastně jenom konkrétní animace. Potom tady je třeba návrh, kde jsou naznačené nějaké základní pohyby, nebo třeba kde se má pohybovat ten hrdina. Ty základní figurky, co se tam objeví. No a potom grafik vlastně dodá tady ty bitmapy, nebo takhle můžu ukázat. Takhle pak třeba dodá grafiku rozdělenou vlastně do různých částí. To je, my to vlastně upravujeme, nebo tady ty animace děláme stejně, jako se dělali ložkový animace, to znamená, že vlastně ta figurka je rozdělená do několika částí a s těma se pak hejbe, akorát v digitální podobě, ale vlastně je to ploška. Pracovat s tou bitmapou a s vektorem dohromady a využíváme vlastně obě dvě věci, jak animace těch vektorů, to je třeba tady, prostě třeba nějaký stonek. Ale tady to už nahoře třeba to je bitmapa, takže... Nebo tady máme věci, které jsou čistě jenom vektorový, tady jsou prostě kreslené animace.
ty produkční plány? No, to jsou prostě taky jako dokumenty, kde je popsané, co se tam všechno děje. Tak. To dám do takových malých děničků, abych to mohl nosit sebou všude. Ale teď jich mám tolik, že už to stejně sebou nikam nenosím. Já se v tom trochu vyznám. Teda čím dál méně. Je to vždycky, to tak vzniká nějak zároveň všechno trošku v hlavě toho autora, že napřed vzniknou nějaký nápady jako na postavičky nebo na ty místa, kde se to může odehrávat, na ten svět. A pak vznikají nějaký nápady na ty puzzly, na ty herní úkoly. A pak si potřeba vymyslet už v nějaký moment nějaký rámec, prostě nějaký celkový příběh, který třeba není komplikovaný, ale je potřeba znát dopředu. A pak můžou vznikat jednotlivý ty lokace, levely a může se to nějak dávat dokupy, aby to dávalo celý smysl. Ještě před Botanikou s ním se tak zkamarádili a měli jsme takovou jako formu výměnného obchodu, že my jsme mu dělali hudbu třeba ke znělce do školy, on nám pak udělal na oplátku videoklip, že jsme vlastně už takhle třeba 3 roky nějakým způsobem spolupracovali a pak za náma vlastně přišel, že bude dělat počítačovou hru a jestli bychom nechtěli k tomu dělat hudbu, tak a ukázal nám ty animace a jako my jsme celkem fanoušci toho, co dělá, takže jsme si říkali, že to jako bude dobrá práce, no, to k tomu dělat. A byla. A byla.